Takže přátelé, já vás zdravím, dobrý den. Já se omlouvám, jo, jsem ještě v pracovním, jsem jako čunče. Takže mě omluvte, ale já bych chtěl jakoby od vás slyšet, ne radu, ale jakoby váš názor, jo, co si o tom myslíte. Já jsem prostě kdysi scháněl, nebo chtěl jsem, jsou to tak 3 roky zpátky koukal, nebo 2 roky, koukal jsem potom 105 a 7, Yahoo CZ model 356. No a jak jsem v tom předchozím, nebo x předchozím videu o té speciálce, kterou já dělám, skládal, říkal potom kamarádovi, který mě právě k Vánocům dal před 2 lety motor na tu speciálku a dal mě i motor na tuhletu 105 a 7 356, protože věděl, že tu motorku scháním. Já jsem na ní měl nějaký věci, blatníky, prostě kasliky, maska, vidlice, tak mi to dál jako válec mám, akorát sundanej, protože na výbrusu, hlava se taky dělá a to vám pak ukážu, taky co s tou hlavou děláme, to budete docela koukat a dostanete překvapit, to asi bude až po Vánocích. Ale nic, to jsem říct nechtěl, takže jsem scháněl prostě tuhle tu javičku, mě to ten Michal dal, Michale ahoj, jestli na to koukáš. No, tak nějak jsem mu pak zmínil, jestli by třeba nevěděl o nějakým rámu, tak říkal, že tam nějaký rám viděl u něj, že ho nepotřebuje, že mi ho prostě dá. Takže rok na to mi přivezl rám. Kouknu jsem na výrobní číslo, na štítek, na motor, hele, ono to souhlasí. Prostě kliká jako blázen, takže ta 105, 7, 3, 5, 6, já ty komponenty všechny tady nemám, jo. Já jsem jakoby si je teď k sobě přivez ze skladu, protože mezi svátkama bude na to trošku času. Bude se ta motorka dávat kompletně dohromady. Takže to všechno sedí, ta motorka je vlastně kompletní. Ale já mezi tím, právě protože uplynuli od toho 2 roky, tak jsem koupil celou původním stavu kompletní 105 a 7 356 z 58. roku. Má to doutníky, vejfučky malý a spínačku už to má klasický bošák. Koupil jsem jí původní barva, jsem tam ještě původní linka vidět. Jediný co, tak nemá kryt řetězu a místo toho je takovej jakoby blatníček z kočárku, jakoby kryt řetězu, a takový dobovej tuning, ale to nic, to se kdysi dělalo, to je detail. Ona je celá, já vám ji pak ukážu tu motorku. A tu jsem si právě chtěl nechat, jako nějakou patinovku, jak se říká, a tuhletu, že by kompletně zrenovoval. No jo, ale proč vám to říkám? Já vám chci jakoby něco ukázat, protože u mě byl u mě byl jeden zákazník, právě s chromama, něco jsme mu dělali. A on mě vnuknul, dal mě do hlavy jednu myšlenku. A mě by opravdu zajímal váš názor. Tak se na to můžeme jít podívat. A přátelé, to je ono. Ten zákazník mi přinesl mimo jiný teda podsedlový vlastně plechy na panelku. Jo. Co je chromovat. No a já jsem si říkal, takhle, jako pomineme to, že prostě to nebejvalo. Někdo řekne, že to je blbost, proč to chromovat. Hele, to je fuk. On ten pán si to zaplatí, ono je to náročný to chromovat, protože ten materiál není prostě určený pod chrom, jo. Není ušlechtilej, to znamená, že je hodně jako i pórovitej. Je takhle náročný, je to náročný na tu přípravu po to chromování, na to broušení samozřejmě. Musí si to hodně namědit, aby ten materiál jakoby byl celistvej. Vyleští tu měj, pak si to může niklovat a chromovat. Teď je mám teda v měji, jo. Ale on mě dal brouka do hlavy. A já jsem si říkal, když právě tu jednu motorku, tu javičku, tu 356, když ji mám vlastně jakoby v původním originálním stavu a je tady ta druhá vlastně, kterou jsem chtěl teda renovovat, tak jsem si říkal, sakra, proč ji celou nenachromovat? Jako je to divný, jo, samozřejmě ta originalita se tím zkazí, ona tím utrpí, ale jako nachromovat jí celou, prostě opravdu celou, včetně rámu, opravdu všechno, co je železný a co jde, tak prostě nachromovat, včetně spojovacího materiálu, prostě mít celou chromovanou motorku. Jako proč ne? Já nad tím přemýšlím a mě by zajímalo, co si o tom myslíte, jako fakt napište mi to, jo. Mě by to zajímalo, hele, někdo může říct, ona se tím zkazí ta originalita, jasně, to je pravda, ale teď do barvy stříknout to jde vždycky. Tam jako není nějaká nevratná úprava. Použije se na to speciální základovka, která se chemicky sváže s tím chromem, pak na tom drží barva na tom chromu. Tak jako proč ne? Jo, vrátit to vždycky, není to nevratná úprava. A já jsem teda něco podobného viděl, ale ta motorka neměla chromovaný rám a nějaký detaily neměla. Já bych chtěl mít nachromovanou prostě celou.
celou nachromovanou tu 157. A nebo jsem si říkal další věc. Proč ji nemít v mědi? Hele, tohleto je, to jsou ty vyleštěný podsedlový plechy. A ono to vypadá docela, takhle to patří. Ono to vypadá docela jakoby efektně, jo. Mně se to fakt líbí, jo. Tato, ta vyleštěná měj, to je super. Ono to má samozřejmě nevýhodu, že ono to jakoby takhle dlouho nevydrží, hezký. Protože ta měď oxiduje. Ono by to chtělo po tom vyleštění, samozřejmě se to musí stříknout bezbarvým vakem, a aby to vydrželo, ale zase tam někdy dostala potom tu svoji jakoby hloubku, jo. Mělo by to ten hluboký lesk a bylo by to stálý. Tak proč tu motorku nemít celou vleštěný mědi? Zase, ale kdo může říct, je to kravina? Je to kravina. Ale jakoby mě to láká, jo, zkusit to. Cíknou, říkám, cíknou se to dá vždycky. Tam někdo chromovat taky vždycky. Tak jako nevím, proč ne? Jako přemýšlím nad tím, buď to. A to bych chtěl od vás vědět. Jo, fakt, jako jestli, jestli na někdo koucháte, dejte mi vědět, napište mi to. Co s tou 157? Já budu o tom točit videa, jo, ale jestli renovace do původního originálního stavu, nebo komplet chrom, ale fakt komplet chrom, anebo komplet měď. Ta komplet měď má nevýhodu, že třeba hliníkové části, motor, středikol, tyhle ty věci, kdyby ta motorka se dávala do toho chromu, tak ten hliník vyleštím do zrcadlového, do chromového lesku. Že by to bylo celistvý. U tým jediné, jako ten hliník nenaměděn. Jo, to prostě to je špatný, to nejde. Ale jako mít tu motorku takhle celou měděnou, jako podle mě to nikdo nemá. Si myslím. Takže jako, nevím, mě by to zajímalo váš názor. Jo, jako víte řeči, hele, skurvil jsi to, no a co, jako my, můžete, víš co. Ne, to je blbost, jo, ale každý, jakoby, je to každýho věc. A říkám, stříknout to jde vždycky, nic se nikam nevaří, nic se nikam nebude vrtat, takže je to vratná úprava. Ale má to jedinou velkou nevýhodu. Ta motorka nemá doklady. A když bude celá chromovaná, nebo bude celá měděná, nedostane Včka. Jo, nedostane veteránský doklady, neprojde veteránskou testací, což je logický, protože v originálu také nebylo a je to správně, že by neprošla tou veteránskou testací. No, co s tím, no, projet se někde kolem baráku, no, dobrý, ale jako, nevím. Kdyby se sehnali platný přepsatelný doklady živý, a ta motorka byla celá chromovaná, tak správně nesmí na pozemní komunikaci. Jo, tam jde o to, že mám pocit, že ve vyhlášce je napsáno, že jakoby zrcadlová odrazová plocha motorového vozidla nesmí převyšovat 65%. Nejsem si jistý, musím se na to podívat. Znamená to, že nemůžete mít prostě, u nás v České republice to také v Americe je to jinak, že nemůžete mít celý nachromovaný auto nebo potažený tou chromovou fólií. Jo, si představte, ale v létě, kdyby to někdo takhle proti vám, no tak uvidíte, od toho se bude odrážet sluníčko, uvidíte kulatou kouli, jak se proti vám míří, jo, budete na chvilku slepí z toho, to je prostě blbost, já to chápu. Takže to je nevýhoda, nedostane to Včka, nesmělo by to na silnici, na platných papírech. Nesmělo, no, tak jako taky záleží, na koho narazíte, hele, tak se to ve mně trošku pere, nebo se na to vykašlu, dám to do té originality, ale mně se to leštěná mít líbí a fakt tak tím přemýšlím, že bych to udělal. Prostě nevím. Nevím, a to mě zajímalo, co si o to myslíte, tak mi to napište do toho komentáře a určitě se budou točit videa, jak to prostě bude pokračovat. Takže vám děkuju za pozornost, mějte se hezky.